Ton mari, pousse-toi ton statut. A takie zbliżenie, co na Białą Szkaciowę. No. Chcę do pusinki, nie bo jeszcze popaść. Cześć, jo. No, poczekaj. Boże, teraz wyście. No, papa, ty pedelko małej. Ty jesteś taka wysikulka. No jo. Tak co, ty już to masz, papa, nie? Nie boisz się, nie. Daj do sobie ten ceprotorowe. No, to starczy, to starczy. Już masz plą pusu. Prosím tě. A co ty? Počkejte, až vám dám ještě koktejlek. No. Tak šup. Do pusinky. Ne, ještě máš. To by to trvá díl, viď? No jo. A ty to tak nepotřebuješ, tohleto. Ty potřebuješ jiný věci. No, cvičit s nožičkama, to už jsme cvičili. No. Tak na, chceš ještě? Jo. No, dobrý, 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 dobrý. Tak počkáš na koktejl počkáš. Co, tohle to si dáš? Jo, to je ono. Tak to dám ještě trochu tohle. Ježiši, ty seš, já to nestačím takhle mačkat, Kriste pane, ty mě rveš.